Číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 10, cvičení 3, přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Slovní úloha. Ve třídě je celkem 26 žáků. V pondělí chybělo kvůli nemoci 6 žáků, a v úterý nepřišli do vyučování další dva žáci. Kolik žáků přišlo do třídy v úterý? Jdeme na to. Zápis celkem vyhledám tady. 26, 26 žáků a máme to graficky znázornit. 10, 20, Dvě desítky, šest. Šest jednotek. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Tak, co se dělo potom? Chybělo kvůli nemoci šest žáků, no tak to je hodně. Šest žáků, a to bylo v pondělí, ano. V pondělí, takže nepřišli tito, těchto šest výborně, ale pozor, ono to nekončí. Ještě v úterý nepřišli do vyučování, v úterý do vyučování další dva žáci. To znamená těch šest, kteří nepřišli v pondělí, nepřišli také v úterý, ale ty další dva, ty nemám, kde škrtnout. Takže si to musím znovu znázornit. Tudle desítku nechám. Ale tuhle desítku musím rozdělit na tu jednotkovou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Takže to je taky desítka, takže už mám také 10, 20. A teď 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže jak to bylo? Nejdříve v pondělí 6, na ty nesmím zapomenout. A potom jsem tady našel v úterý. 2 další žáky, takže společně s těmi, co chyběli od pondělí. Tak, teď výpočet. Ve třídě 26 a musím to vzít po pořádku. Nejdříve je pondělí a v pondělí minus 6 a potom je úterý a další 2. Takže 26 minus 6 rovná se 20 a ještě minus 2 rovná se 18. Tak, cože jsme to vlastně počítali, kolik žáků přišlo do třídy v úterý. Napíšeme odpověď. V úterý přišlo do třídy 18 žáků. No, snad se nám to sem vejde. V úterý v, na začátku velké písmeno, tohle je předložka, takže samotný úterý. U, T rý, je tvrdá souhláska, proto po něm tvrdé i úterý dlouhé u na začátku. Takže s čárkou. Úterý, úterý. v Úterý přišlo, při šlo. Tady jsem zapomněl ř, měká souhláska ř. S někým i přiš. Přišlo do třídy t, ř, i, měkká souhláska, d, d, tvrdé i tvrdá souhláska, do třídy, třídy, kolik? osmnáct, e, osmnáct žáků. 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 Dlouhé u na konci, čili s kroužkem na konci věty tečka. Tady se podívejte, tady je dlouhé u na začátku s čárkou a tady je dlouhé u na konci slova s kroužkem. Zajímavé. Tak, máme všechno? Já si myslím, že ano. tahle ta úloha není úplně jednoduchá, hlavně na to znázornění, takže až to budete dělat sami, dejte si pozor.